kamaráde. Dej si tam mapu, je on jede, jede, jede. Ztratku. Luna, Luna, Libra 127, ujíždí mi vozidlo Hradecká. Dvojková Oktávie, je to prosím tě dvojková Oktávie. Dopravní nehodě nedošlo, prosím tě, najeli jsme na jižní spojku, jedeme na jižní spojku. Rozumím, Bukulecký, jedete ve směru na Pankrhas nebo ve směru na Lesku? Jednosměrka, pořád jdeme do kopce, ulice Sulická, tady v nějakým lese. To dáme, hlavně v klidu. Ulice na rovinách. Ano, rozumím, pokračujeme. Dopravní nehoda. Slavím!